warum? Jak tak? Teď utíkám, vyleze z tuníčko a tamhle za mnou. Basecamp. Vzadu na Ulágery. Tady vrchol Annapurny. Kdyby někdo nechtěl věřit, že jsem tady byl. Takhle sedím nahoře a kochám se rozhledama na všechny světové strany. No, tak tohle byla sranda a teď nastane to drama, protože opravdu sestup z Annapurny je to nejdrsnější asi, co jsem zažil. Fuj, nebo co zažiju spíš.